Tak jsem to zkusil a vyšlo to, no, co mám tomu povedat, jako, tak je to o štěstí a dneska to vyšlo. Tebe to ale už vyšlo po několikátý, zkoušíš to poměrně často, tak je to přece nějaká jako specialita pro tebe? No, tak jako keď si na to verím, že prostě keď si na to verím, tak to zkusím a někdy to vyjde, někdy ne, no. Díky dnešní výhře 6-2 jsme po druhé v řadě vyhráli základní část. To se povedlo nám po 20 letech, tak jaké to je být součást takhle silného manšaftu? Já si myslím, že jsme celou sezonu odvádzali super výkony, až na nějaké zápasy, kde jsme mali výpadky, ale tak nedá se vyhrát všechny zápasy a myslím si, že když takto budeme pokračovat ďalej, tak chceme hrát do toho posledného zápasu a doufám, že se nám to podarí. Ačkoliv dostaneme za základní část pohár, není to asi to, co chceme. Chceme jít dál, je to tak, že? Tak chceme hrát do toho posledního maximálního zápasu, no a tam chceme zvinout ten druhý pohár. Ty poslední zápasy, docela jednoznačné výhry, k tomu ovládnuté derby. Asi nálada před playoff je tam, kde by měla být. Myslím si, že jsme hrali dobře teda z té poslední zápasy. Nerobili jsme veľa chýb, čo už bychom ani mali robiť vzhľadom k tomu, že zachovuje playoff a sa nám to vráca tým, že nahádzujeme puky na branu, dávame góly a ja si myslím, že jedno, či vyhráme 2-1 alebo 7-1, ale hlavne sú to body. Vstoupili jsme dnes ve speciálních drezech v rámci dynamického dne, tak jak se ti líbily? Boli parádne a dúfam, že ich budeme mať na ďalší rok. Úterý, všední den, přesto téměř 9,5 tisíce diváků, jste si spolu užili i tu druhou děkovačku, tak jaké to bylo? Tak ono to je, já si myslím, či je jedno, či je tady pondělí, úterý, středa nebo neděle a tady chodí, v kuse chodí přes 9 tisíc diváků a my jim strašně děkujeme a doufám, že v playoff jim to vrátíme. Developerská společnost D plus D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.